Ahoj, tady For You. Vítáme vás u našeho nového videa. A tentokrát to bude Dám Dám Smash. Smash. Jdeme na to. Jo. I need to tell you something. Chocolate? Chocolate! Chocolate! I came in like a wrecking ball. I never hit. Pečivo, chleba, 4 rolíky, k tomu se gedínský guláš, 4 knedlíky. Proč nejsi větší? Proč nejsi větší? Aspoň o pár centiářků. Hello, it's me. Jsme jako polety v letu a neznáme větu, že nejdou ty cíle do poslední chvíle a víme, co chceme, když Smoke weed every day. Smoke weed every day. Tak znáš jí? Jasně, pojď. Znáš. dáme party. Mami, a co je to coura? Jo! Hajzle jeden. Hej kámo, nemáš nějaký drogy? Tak, to byl konec Dám Smashu a teďka Na nepovedené. Stánky. Ahoj, tady. Já to zapomněl. Ty jsi dement, vole. Ahoj, tady. Ježišmarja. Ahoj, tady Dám For You. Smash. Počkej. Ahoj, tady. Někdo tady chlastá. A já to nejsem. Ahoj, tady For You. So laughing and I found Myself myself a a serier. Pečivo, Jdeme na to, jo. pečivo, chleba, 4 rolíky, k tomu se gedínský guláš, 4 knedlíky. Ahoj, tady. Co to bylo? Ahoj, tady. tady. Kámo,